si myslím, že už tohle to bude, protože to bylo to čerstvě předtím natahovaný. To plátno je nabitý, tam samotná nabitá. Nabitá statický a ty si vytáhl od role. Já jsem to stahával, už jsme měli potiskou plochu. Co máš trsky jako? Nečistit ty trsky, to si už nevím, co tam je. Na plátnou ostatickou nemůže být. Ne, jako ne. Dokončí to, že si dají další plátnou ostatickou. Musím zapauzovat.